Všichni víte, já jsem kruto přísnej rapper. Holky ze mě vlhnou, křičej, tak mi ho tam naper. A já radši chlasám jako neřízená střela, protože si nejsem jistý, co se s nima dělá. Ti hrajou dobře, my hrajem špatně, asi to tak bude. A vysvětlili mě za to, že mi nehraje to, co hrajou oni. Nedají nám žádný pravky, nedají nám ani lajky, Z mýho trika ohladit, vykoukla mi prdel. Otřel jsem se o Peťase a on hrozně smrděl. Umyl se a vynadal mi, že jsem hrozný prase. Já jsem s pláčem odcházel a otřel jsem se zase. Soličko na mikrofon. nedostanem ani lajky, nedostanem nic. A ještě jednu jste měli výbornou a tam je takový velice pozitivní.